Proti Řecku měl jste tam super přihrávku, takový dozadu to bylo. Tak děkuju, určitě to pozbudilo, ale už jsem to říkal i včera, i předvčírem, nejsem golfista ani tenista, pozbudil mě výsledek a výkon celého týmu a doufám, že se připravíme na ten zápas s Polskem tak, aby jsme postoupili ze skupiny a prodloužili si tady pobyt. Naše výhoda může být v tom, že my nemusíme nikam cestovat, jsme tady furt na jednom místě, jsme ve stejném hotelu a už spoustu lidí si tady na nás zvyklo, jak možná i budou takový rozdvojený, nebudou vědět, komu mají fandit. Může být naší výhodou i to, že Poláci jsou přece jenom doma, je to jejich mistrovství, je to větším tlakem. Tak kež by to tak bylo, určitě, když jsme se o tom bavili, může jim to svazovat nohy, anebo naopak dávat křídla, tak já doufám, že jim to bude spíš svazovat nohy a že my je do žádného lítání na hřiště nepustíme. Jsme rádi, že Petr se dal dohromady, nebo dneska ještě nebyl 100%, ale ten zápas si myslím, že bude určitě. Doufáme v to, že Rosa se dá taky dohromady a k zápasu bude připravený, uvidíme. Jestli to stihne nebo ne, a doufám, že jo. A každý takovýhle hráč je pro tým ohromně důležitý a jsou to kluci, kteří mají za sebou skoro 90 zápasů v nároďáku a jsou tady dlouhou dobu, tak určitě by to bylo pro nás škoda, kdyby nemohli hrát. Dobrá zpráva byla to, že nic vážného to není, takže už bude jenom na něm, na jeho pocitech, na jeho, dá se říct, nějakým rozhodnutí, jestli to půjde nebo to nepůjde. Hecujete teďka i nějak fyzioterapeutu, ty chlapiny, která mu dohromady, protože teď jste stejně důležitý jak on sám, nebo třeba kvůli na nebo? Tak ne, zatím nikdo tak s nikým pořádný takovýhle strandy nedělal nebo nikoho nehecoval. Já myslím, že všichni se snaží, i doktoři, i maséři, i fyzio, udělat všechno pro to, aby byl. Doufám, že se jim to povede. Tomáš Mikl, na EU je hned několik spoluhráčů ze Šachtéru, se s nimi nějak v kontaktu, gratulovali třeba v Řecku? Jo, určitě jsme v kontaktu, občas si napíšem s Dario Srnou z Chorvatska a s klukama, s Ukrajincema, který jsou v Kyjevě, tak občas buď po zápase, nebo jak je čas, tak určitě já jsem jim gratuloval k vítězství, když vyhráli s Švédama, Dariovi, když vlastně vyhráli 3-1 s Irama. Oni to stejný, vlastně jsme v nějakým takovým mini kontaktu.